nebude co bude dělat. A budeš tam plavat? Budeš skákat píďo taky do vody? Filipe, budeš skákat do vody? Jo? Jo? Tak běž. Pod vodu. Honem, utíkej. Utíkej pod vodu, honem. A uděj. Zatanči, koukej. Na tátu, píďo. Koukej na mě. Filipe, otoč se. Fotočka. Ještě jednou. Tak na to máčni. Stačí a jdeme se koupat? Jo. Kam jdeme? Do dětskýho nebo do velkýho? Co? Malý. Do malýho? Jo. Jo? Jo. Hurá, a co tam bude? Takhle jdeme skákat? Tam, jo? Tady do kamery, tady je, koukej, tady, halo, tady, zamávej. Ahoj. Jsi do vody? Ahoj. Plavat. Tak plavej ke mně, pojď. Hop, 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 hop. Pojď ale, pojď tady. Pojď tady, jak se píďo. Jdeme na tobogán. Tobogán, jo? A kde je tobogán? Bude to sranda? Táble. Ale tak jdeme rychle, jo? Jdeme rychle, jo? Měj si! Mňamy, mňamy, mňamy!